Zdravím z 3. ročníku mýho kempu, který máme letos tady v Brně. Jsem rád, že jsme se tady zase všichni sešli, že můžu předat zase nějakých zkušeností těm malým klukům a holkám, co jsou tady na kempu, a děkuju Baueru, že sponzoruje můj kemp a ještě si užijem dnešek, zítřek a vidíme se zase příští rok. Je to tady super, skvělý, Fantastický. je to fakt super, doporučuji sem jet. Jo, tak trénink s Nečasem je fakt fantastický. Myslel jsem, že to bude něco jiného, ale fakt jako je to jiný level a jsem byl nadšený. Naučil jsem se tady super rozkleky, super pohyb v bráně, nový cviky, takže super. To si myslím, že mi to posune, že takhle mi to něco dá do té kariéry víc.